Jmenuje se Johanka. Je tady nová. A je to 15. Johanka. 15. Co pak se mě bylo? Prasáků. Zdál se mi v noci divnej sen. To mě taky. Co se ti zdálo? Že sen je lež. Ale ze snu tryská síla. Královna Máp tě navštívila. Kdo? No královna Máp. No to je ta bílá. Ta stará bílá, která navštěvuje pany, když ve znaku leží a učí je, že nést je břemeno je údělem ženy. Mluvíš o nesmysle. Já mám hlad. Přišel jsem z domu dřív, tak jsem se nestíhal žrat. Smák, dej si pivo. A jdi. Další Valdštejn se opovážil přebrodit Nízeru. Komu pak se to zachtělo lovit v našich vodách? Mám tě zabít, nebo? Nebo co? Nebo zabít. Slušný výběr. Největší lotr z Valdštejnu. Padouk veze za Nízeru a chce se vetřít mezi nás. Jak Rostislav? Tady bídák Rostislav. Vidíš, jak se mračím? A víš, proč se mračím? Protože tě tady nestrpím. Ale strpíš. Nebo se snad chceš malinko poprat? Nebudu se prát. Ale jenom kvůli tobě. Normálně bych se pil. Hej, počkej! Znáš to tady dobře? Já? Jo. Nejlíp ze všech. Tak to určitě víš. Je tady nějaká dobrá putyka. Rohozeckého piva, spadu. Jo. A taky chcem pomrknout ty vašelky. Kdybych se dnes vyloženě nechtěl prát, asi bych ti jednu vrazit. Ale dnes vyloženě. Ale opravdu vyloženě nechci. Ale nejlepší pivo. Naše nejlepší rohozecké pivo mají samozřejmě na naší rohozecké rychtě. Tam je na ní. Počkat! Vychlastejte si ho, kolik chcete. Ale našich hole se nedotknete. Čemu se klemíš? Našich hole se nedotknete. No, tak dobrý, no. Tak lej. No, to nemůžu slíbit. Ty Valdštejnové, jsi dobří nejen v boji. No jo, jen abys při tom nepřišel v úhodě. Ale tak, jestli se chceš být. Chci se být. Chci být potěšen jinak. O poznání jinak. To asi nechápeš mě na slova. Ale chápu, jen ho prudím. Hele, my jdem. Tak na rychtě.